OK. OK. Takže já vás vítám u dalšího videa a dnes tady máme aktualizace. OK, tak dneska to budou asi ty nejvíc, nejrychlejší aktualizace na mém kanále, protože dneska je fakt nula prdlačky. Jelikož budou příští týden story questy, tak se opravdu nic dneska moc nepřidalo, kromě pár svetrů a tady do live to, pardon, omlouvám se na ten Facebook, tady mašlička a nějaká brašna, ale jinak nic, tady koukám, že to změnili, to jsem si ani nevšimla, že to tady prodává takhle paní a že to má, tam zhradu nic nemá, to nevadí. Koukám, že Sesko asi evidentně trošku buguje, ale to nevadí. Já jsem ty aktualizace takhle, abych to vysvětlila. Chci ty aktualizace natočit, aby to nechybělo na tom kanále, aby jsme když tak viděli, kdo se na to kouká naspátek, jaký kdy byly aktualizace, tak to tam chci mít. To je rychlý vysvětlení. Co mě tady naštvalo, tak je teda 9 nových svetrů. Ano, 9 nových svetrů. Každopádně úplně všechny jsou za srdce, což si myslím, že je škoda. Ale společně si je projdem. Připadá mi to takový ty typický vánoční svetry, nemůžu si pomoct. Tady ten je třeba docela dost elegantní, co mi líbí. Kdyby ta hvězdička byla modrá, tak si ho koupím, ale jelikož je to fial, je to růžový a já růžovou moc nemusím a stojí to Star Coins, tak úplně ní. Každopádně má to aspoň dobrý staty, to je něco dobrý, taky pozitivní. Tenhle je hezký, ten čedivý si myslím, že je dost pěkný. Pak tady ten modrý a tady ten je takovej. Já nevím, jestli se mi líbí nebo ne. Tohle ani nevím, že tady je. OK. Ale na tohle jsme se nepřišli podívat. Každopádně tohle je s aktualizací všechno. Jsou menší, protože příště budou story questy, tak snad budou stát za to. Každopádně, když tak můžete napsat váš názor na tyhle svetry a jo, chtěla jsem to natočit, abyste když tak měli videjko a tak dále, když je to taky videjko asi o ničem. Já nevím, prostě jsem to chtěla natočit. Takže děkuji, že jste se dívali a já se tady ukončím a zatím čus!